za bronzovou, dvakrát vlastně bronzovou i v anketě. Mix štafetu bude hodnotit Matěj Krsek a také Tereza Petržilková, tak jak zpětně se ohlídnout za celou tou sezónou a za těmi úspěchy? Jo, tak za mě byla ta sezóna velmi povedená. Pro mě to byla takovej trošku otazník vlastně před tou sezónou, protože jsem přecházel k novému trenérovi jako do nové skupiny, ale po tom roce můžu říct, že to byl rozhodně krok správným směrem. Za mě nová sezóna. Když budu hodnotit i ten svůj výsledek, tak to byl vlastně životní progres a hrozně moc mě to namotivovalo do další práce a udělám maximum pro to, abych minimálně na to navázala příští rok. A co se týče toho bronzového úspěchu, tak si toho nesmírně vážím. Jsem strašně ráda, že toho můžu být součástí, protože to je prostě historický počin. Když jste stáli na startu, Matěj, vy jste vlastně rozbíhal tu štafetu, tak s čím jste vlastně do toho šli? Čekali jste, že by to mohla být i medaile? My jsme o tom v týmu úplně jako nemluvili takhle otevřeně. Já osobně jsem věřil, že máme na čtvrté místo, protože tušil jsem nebo cítil jsem i z ostatních, že prostě máme formu, že jsme dobře naladění, ta čtveřice si prostě jako sedla a já jsem věděl, že to prostě bude dobrý. Padala tady slova o tom i na pódiu, o té chemii v té štafetě, jak moc je důležitá a jaká vlastně v té vaší štafetě je? Já bych řekla, že je to něco, co jako poznáváme a musím říct, že to přišlo jako samo ta chemie a že v té partii opravdu máme a myslím si, že to je taková nadstavba toho vztahu, že to opravdu stmelí ten kolektiv a myslím si, že to tomu jako určitě pomůže. Je to určitě krok jako k dobru. Bavili jste se, jaké jsou štafetové cíle pro příští rok? Tak úplně jako nebavili, ale jsou víceméně jasné. Cílem je připravit se na mistrovství světa štafet na Bahamách a tam se kvalifikovat na olympiádu. Tak děkuju moc a ať se to povede. Děkujeme.